na exekutorském úřadě u doktora Ivanka na Praze 10 v Ruzině, kde jsem byla na zaškolení, se mi nelíbilo. Mohu si začít číst ten kloskript? V kapitole samoživitelka na mateřské dovolené se píše, operátor může v závorce přiměřeně působit na povinnou skrze dítě a jeho otce. Takže můžete klást dotazy typu, nechcete exekuci ukončit co nejrychleji už jen kvůli vašemu dítěti? Chcete riskovat, že vás doma s vaším dítětem navštíví naše vykonavatele? Právě proto, že máte dítě, tak se musíte snažit uhradit exekuci neprodleně. Snad nechcete, aby dítě vyrůstalo v prostředí, kde visí hrozba, že vás navštíví vykonavatel. Byla jsem vlastně na call centru u starší dočasné kolegyně. A v drtivé většině případů lidé volali z dotazy ohledně milostivého léta. A ne vždycky si odnesli radu a ne vždycky s nimi bylo jednáno úplně příjemně. Popravdě jsem vypozorovala, že když kolegyně nevěděla, jak poradit, tak čím méně toho věděla o dané problematice, tím více nepříjemná byla. Já to nevím. Vy jste mzdová účetní, vy byste měla přece tyhle ty novely evidovat. My vedeme exekuční spis. A já si prostě nemůžu pomoct a vžívám se do pocitů a do kůže lidí, kteří jsou v dluzích. Zacítí milostivé léto jako něco, co by mohlo pomoci. Nevědí o tom nic a chtějí se informovat a tak logicky volají tam, kde ty peníze dluží. To znamená exekutorovi. A tam jsou spíš tak jako setření a usměrnění jak malej usmrkaný školák, než aby zjistili, co můžou dělat nebo jak se jim dá pomoct. Bylo mi to trošku líto, protože je to vlastně jako jedno z posledních míst, nebo nedokážu si představit, kam člověk může volat o pomoc se svým dluhem, než tam, kde ho dluží.